večer, dámy a pánové. Já jsem překvapen, plně žasnu nad tou hojnou účastí, která tady je. Já jsem dostal takový nemilý úkol tady to celý moderovat. Já takovej tichý a nemluvný chlapec. Takže já bych vás tady chtěl všechny jménem naší skupiny Labyrint přivítat. Tento koncert jsme uspořádali u příležitosti vydání našeho CDčka. Tohleto CDčko jsme natáčeli v kostele svatého Martina. Jde tedy o živou nahrávku a my bychom vám teď chtěli představit pár písní. Požádat nebo poprosit, kdo stojí tam vzadu, tak ještě tady vepředu jsou nějaká volná místa, takže si se můžete klidně v pohodě přejít. Thank you.
i těch mých ran. Ty jsi duch nejvyšší má, zachraň mě, volám, Pane můj, otevři mé oči a při mě stůj. Hledávám,
Thank you.
slyšet budu Hospodinu v každém čase. Jsou mi zaslý, vážení přátelé, teď přicházíme k samotnému gro této akce, čímž je lidově řečeno křest CDčka, slovy našeho pana faráře, uvedení do prodeje. Tímto ho také srdečně zdravíme. Dovolte mi, abych na tomto místě poděkoval taky našim sponzorům, kteří nám finančně dopomohli, abychom vůbec mohli uskutečnit tuhletu naší akci. Takže já bych chtěl poděkovat prvnímu našemu sponzorovi, a to je firma Šrapnel v zástupu pana Jiřího Mezery. Naším dalším sponzorem byla firma Mareček KS, zastoupení paní Aleny Marečkové.
neposlední řadě bych chtěl taky poděkovat našemu poslednímu sponzorovi, kterým je město Třešť. Zastoupení pana starosty, jenomže bohužel se nějak roztonal, takže nemohl přijít. Takže já bych poprosil pana doktora Sníška, aby se toho ujal. Dobrý večer, milí přátelé skupiny Labyrint. Když jsem před krátkou dobou byl požádán, zda bych mohl provést křest nového CDčka, trochu ve mně zatrnulo. Mám totiž ještě v živé paměti poněkud bouřlivou reakci jak Elišky, tak Esterky v okamžiku, kdy jim na jejich čeličko byla nalita poměrně dobře vychlazená křestní voda. Říkal jsem si, jak teda bude reagovat tento kompaktní disk. Bude také třepat nožičkama. Byl jsem ubezpečen, že kompaktní disk nemá nožičky, že kompaktní disk se křtí nikoli vodou, ale šampanským. Proto jsem přijal toto pozvání. Ještě před řadou let, když jsem slyšel Labyrint, tak jsem si vybavil Jan Amase Komenského, jak všichni znáte, Labyrint světa a Ráj srdce. Poslední léta už si toho Komenského vůbec nevybavují. Když slyším Labyrint, tak se mi vybaví skupina nadšených, skvělých, muzikálních, mladých, krásných lidí, a to je ten Labyrint. Já chci poděkovat za to, že mám tu možnost zde nyní to CDčko pokřít, a chtěl bych jim poděkovat jistě i za vás a popřát jim do budoucna hodně nových písniček, hodně inspirace, a nejen to, přeji jim také, aby v centru jejich života zůstával ten, o kterým tak často zpívají, a aby jejich písničky vcházely do srdce stále širších a širších vrstev našich posluchačů. Děkuju. Předal teda tu onu láhev a doufám, že bude dobře otevřít a nebude žádný kolaps tady. Je to ročník 2000? Přátelé, abyste na tom nebyli tak zkrátka, tak my jsme taky pro vás něco přichystali, takové překvapení, takovou kulišárnu. Jeden z vás v sále má na spodku své židle logo naší skupiny, logo Labyrintu. Ten, který ho tam objeví, ať sem přijde za námi. Takže můžete teď udělat vstyk a podívat se ze spodu na svoji židličku, jestli tam náhodou právě vy něco nemáte. Máme někdo takový? Tak já bych ho poprosil, aby sem přišel za námi. Ahoj.
že vy jste ta šťastlivkyně, jestli to tak můžu říct, která od nás dostává zadarmo naše CDčko. Takže blahopřejeme. Já bych teď vám chtěl říct, že teď bude krátká přestávka, během které se budete moct občerstvit tam v místním baru a po ní... Ano, a zakoupit si. A hlavně zakoupit si naše CDčko tam ve vestibulu, na to bych úplně zapomněl. A po přestávce se vám představíme v trošku takovém odlehčeném žánru, budeme zpívat folk. Takže doufám, že si s námi potom také zaspíváte. Jo, a ještě tady Michal mi napovídá, že my jsme z důvodu finančních, nebo respektive v této době už se nevyplatí dělat magnetofonové kazety, tak jsme dělali jenom CDčka. Pro ty z vás, kteří nemají si to CDčko na čím pustit, nemají přehrávač, tak určitě někdo z rodiny nebo z blízkých ten přehrávač má, tak by mu to CDčko mohlo přehrát i na tu kazetu. Ale jelikož se taky blíží doba vánoční, tak byste to CDčko i vy, kteří ho nevyužijete, mohli zakoupit vlastně jako vánoční dárek. Takže díky vám. Imidž naší čelistce spadl stojan, to jsou teprve začátky. Takže jako první písničku vám zaspíváme písničku Omnia Vincit Amor od skupiny Klíč. Se lembrando o calenzinho, os grãos que a sua terra te casa.
takže další písnička je Pískající cikán. Dívka modrá se vinicí, tam, kde zítka je nízká, tam, kde stráň končí vonící, tam písničku někdo píská. Ohlédne se obrána v stínu, kde stojí nízká, štarně ho vidí cikána, jak leší písničku píská. Chvíli tam stojí potichu, písnička si získá, domů jdou spolu do smíchu, je slyšet, jak cikán píská. Jenže tatík, jak vidí cikána, pěstí do stolu tříská, ať táhne pryč vesta od rana, kdož nemá něco ti zpíská. Teď smutnou dceru má u vrátek, jen Bůh ví, jak se jí stýská. Když vrátí se mi zas na zpátek, ten, který práce si píská. Zase písnička od skupiny Klíč a jmenuje se Nový den.
vím, jak bývá těžké objevit zlaté zrno v moři plev. Písnička Všech vám dráku Muza od skupiny, teď nevím, Žalman. Skoro skupina. Chcem do rána,
čekám rádu můzu a roztrhanou brůzu. Večera, protože se tady mám pokusit o zpěv. Takže bude to písnička Jdem zpátky do lesů. Tady společně s Míšou to nějak dáme do kupy. Sedím na koleji, které nikam nevedu. Pretinu, jak miluje se s lebedou. Mraky vzali slunce zase pod svou ochranu. Jen ty nejdeš, holka zlatá, kdy pak já tě dostanu. Slovo naší umělecké vedoucí Květě, která nám zaspívala píseň Růže. Z prošlých bran
se potkal s pýchou a úctu pocházel po snahaní. Den se dne vzrůstej, varuj nás všech příštích zem. Písnička, teď to je. Stávají, to je pravda. Začínají kránu.
Já si ještě neodpustím takovou věc. Mě to tady furt tak jako rozčiluje na té zemi. Já totiž vám představím hudební nástroj, na který Michala velice ráda hraje. Je to hudební nástroj, kterému říká vajíčko. Je to prostě normální vajíčko, ve kterém jsou nějaké olověné kuličky nebo co. Ona s tím má většině problémy. Například dneska před koncertem bylo za 7:30 a ona tady všude lítala jak splašená a říká, kde má vajíčko? Jsme říkali, no to snad není možný, tak si to přece přinesla a ty furt nemáš vajíčko, ona s těmi věcmi má problém většinou. No a tak nakonec teda dovezla z domu červené, ovšem trošku se divím, protože ona vždycky má vejce v barvě svých šatů. Dneska to nějak nevystihla, v tom chvatu asi šáhla po prvním, který tam našla. Jinak by měla asi dneska zelený, ale tak já jsem si to nemohl odpustit, protože pak mi to přijde takový vůči ní nefér, abych to neřekl. Další písnička bude Hej člověče boží. Hej, člověče Boží,
Sedí po mé pravé straně, že Květa na mě trošku signalizuje vždycky takovým jako zamračením, jako že mám ustoupit od toho mikrofonu, protože my jsme tady měli v týdnu zkoušky a ona stála si tam někde uprostřed vás a teď prostě poslouchala, jak zpíváme a my jsme se jí zeptali, tak co? Tak Květa mi povídá, no bylo tam slyšet tebe a nějaký šum labirintu. Takže já prostě musím se podle ní... Já prostě musím se řídit podle ní, ona vždycky se zamračí, tak já podstoupím, jo, a zase, když si zdá, že prostě je to všechno v pohodě, tak si zase pěkně nasadím. Takže teď bychom vám zaspívali písničku Koníčky moje od skupiny Cymbal Classic. Thank you.
Jo, nebylo to nějak silně, nebo... Jo, v pohodě, díky. Ale teď by tuhle písničku mohl uvíc David. On vždycky tuhle tu sirátku vede. Tak prosím tě, Davide, já vím, že se potíš, ale na mě to taky svítí, víš, tak to nějak ještě zvládni. Já už to mám plně naučený. Takže my se s vámi rozloučíme následující písničkou. A to je písnička Rána v trávě. A všichni kromě mě a Květy budou tleskat do té písničky v určitým rytmu. A vy můžete kopírovat a tleskat s nima. To je asi tak všechno. Vidíš, jak jsi to hezky řekl. Světem chodívat. Studánečka promluvila, to ses musela nachodit, abych já ti pravdu řekla, mělo se si jindy narodit. Každý ráno bouky zvolila, a musel si nohy v trávě, že se lidi mají rád, doufám, a budou cítli právě. Každý ráno bouky zvolila, přišel čeho do rukávu, a všechno si děl, co tam býval. Protože tady v první řadě spí dítě malé. Ono mu to možná nevadí, tady ten hluk, ale mi je ho trošku líto, protože já nesnáším, když mi někdo takhle budí řeven. Takže trošku ohledu.
tedy něco navíc, na to chtěli. Ovšem, tohleto teda nebude česky. Ještě poděkovat hlavně městskému kulturnímu středisku, že nás tady vlastně nechalo zadarmo zkoušet a že nám to tady všecko pěkně dovolilo pronajmout. A že prostě jsou velmi vstřícní a velmi ochotní, takže za to i mnohokrát díky. Já bych chtěl poděkovat vám zvukařům, mistrům Martinovi Mikešovi a panu Zdeňku Nespěchalovi, díky mnohokrát. Taky velké díky patří naší umělecké vedoucí Květě, která vlastně tady tenhle ten tým, ansábl řídí a všecko prostě dá to strašnou práci. Co sami vidíte, jsme neukáznění a ona to chudák musí všecko s náma tak dřít. Drží to s náma už nějaký ten rok, tak doufáme, že to ještě nějaký rok vydrží. Taky bych chtěl poděkovat všem, kteří se podíleli tady na této výzdobě. A tím všim, co tady prostě vidíte, jsou na tom hodiny a hodiny práce, možná se to nezdá, ale tak za to taky patří velké díky. A taky díky vám všem, že jste přišli, doufám, že se vám to líbilo. Jo, ještě Michal mi říká jednu věc, připomněla mi, že mám vyřídit, od středy bude fungovat na informačním centru v Třešti vánoční pošta. Ježíškova pošta. Tak to jsem měl vyřídit. Bude to teda na informačním centru v Třešti probíhat. Na radnici. Tak, teda si tak. Všechno. Je to hlavně prý pro děti.
si dovolím jednu takovou věc. Jestli byste ještě, tam samozřejmě bude možnost ještě koupit si ty CDčka, takže kdybyste ještě si nějaký koupili, moc byste nás tím podpořili. Díky, díky. Moderátorovi Jirkovi, že se toho ujal, protože to je nejhorší mluvit a tak nějak navazovat kontakt, to je vždycky nejhorší, takže my mu děkujeme. Musím říct, že máme velice široký repertoár, proto zopakujeme. Ovšem, zopakujeme takovou písničku, pro mě zase velice nepříjemnou, protože už se mi tady jednou zpívá. Takže... Opakování Matka Moudrost. To bude taková zase pro mě. Já bych ještě chtěl říct, jako kdybych říkal, že má to nejtěžší ten, kdo mluví. Je to pravda. Já bych to možná měl říkat, že tady náš vedoucí z práce, ale tento člověk dneska nebyl vůbec schopný nic z práce dělat. On pracuje se mnou a celý den byl vynervovaný. Říkal, že má sevřený nohy. Pasu. Děkuju ti, Davide. Já myslím, že k tomu nic říct. Čas. Tak nám včera ujel
si taky strejdo, netoč to jenom. A co chceš? Já to nemám jenom pro sebe, jo? To nemám jenom pro sebe, to mám ani pro ženu. Nevěřím. Pro ženu a já i pro ženu. To mi naleješ, Jirko? Naleju. Zavolej květu, to je tvoje. Jsi tady autem strýdo? Tak tady se ti nerozbije. Tady se ti nerozbije to auto. Nalém si vínka, ne? Nebo to na mixu. Ať si ho prosím vás vyzvedne. Dík. Já jsem to nechal.